Teď bychom se tady podívali na to třetí tržní selhání, a to jsou vlastně takzvané veřejné statky. Tak my jsme jakoby doteď vlastně uvažovali vždycky soukromé statky a vůbec jakoby jsme se nezabývali tím, že můžou taky existovat nějaký veřejné statky. Tím se právě budeme zabývat teď a uděláme to tak, že si vlastně ty soukromé statky srovnáme s těmi veřejnými statky a uvidíme, jaké jsou mezi nimi rozdíly. Takže pojďme na to. Jako soukromý statek budeme uvažovat tadyhle chleba. Ano? Veřejný statek budeme uvažovat most. Ano? Tak. Takže soukromý statek chleba, veřejný statek most. V čem je jakoby ten rozdíl? Když vemu chleba, tak chleba je takzvaně zmenšitelný. Zmenšitelný vlastně jakoby znamená, že když já ten chleba budu spotřebovávat, tak tím vlastně jakoby ubírá možnost vám, abyste ho taky spotřebovávali. Co to znamená? Přijdu do krámu a tam je jenom jeden chleba. Já tam přijdu, řeknu, dejte mi chleba, dej mi chleba, já jim dám peníze, odejdu. Teď přijdete do toho krámu vy, ale tam už žádný chleba není, protože jsem ho koupil já. To znamená, že když já ten statek, jakoby, když to tak řeknu, použiju, když ho koupím, jo, tak vy už ho koupit nemůžete, protože ho mám já. Naproti tomu ale takový most jen je nezmenšitelný. To znamená, když já vezmu auto a přejdu přes ten most, tak vy, když pojedete za mnou, tak přes ten most taky můžete přejet. To znamená, ten statek můžu spotřebovat. Jak já můžu přes něj jezdit, i vy můžete taky přes něj jezdit. To znamená, že je takzvaně nezmenšitelný. To znamená to, že já ho užívám, nezmenšuje jakoby možnost vám ho taky užívat. Ano, to znamená, most můžeme užívat klidně oba dva. Není problém. Ale ten chleba, ten vlastně ne, protože já když si ho koupím, jo, tak vy už si ten samý chleba koupit nemůžete, protože ho mám já. Jo? To znamená, vidíme, že vlastně jakoby chleba je takzvaně zmenšitelný, takže když ho vlastně jako někdo spotřebává, tak to vám bere tu možnost ho taky spotřebávat. Ale veřejný statek je takzvaně nezmenšitelný, to znamená, když prostě já ho budu používat ten most, tak vy ho můžete v klidu používat taky, ale není v tom problém. Jo? Tak, jo, jenom tady ještě dodám jednu věc. Nezmenšitelný, ten most je nezmenšitelný, taky se někdy říká, že ty veřejné statky jsou takzvaně nerivalitní a je to úplně to samé, ano? Nezmenšitelný rovná se nerivalitní, jo? Jenom kdybyste na to náhodou narazili, ale je to úplně to samé. Tak, tady ten chleba má vlastně druhou vlastnost, že je takzvaně vylučitelný. Most je nevylučitelný. Proč? Chleba je vlastně vylučitelný, to znamená, můžu vyloučit určitého člověka ze spotřeby. Jak? Jo, no jednoduše, když já přijdu do krámu a řeknu, hele, dejte mi tam ten chleba, jo, a oni mi ho dají a já řeknu, ale já nemám peníze. Oni řeknou, tak vypadni. Jo, to znamená, vyloučili mě ze spotřeby, protože jsem jim za to nezaplatil. Jo, to znamená, můžu mě prostě z té spotřeby vyloučit, když prostě si chleba nemám peníze na něj, jo, tak prostě ho mít nebudu. To znamená, můžu mě vyloučit, můžu být vlastně vyloučen z té spotřeby. Ale u mostu, představte si, že ten most je třeba financovaný z daní. Vy poctivě platíte daně, tak taky máte jakoby v právo ten most používat. Ale já, dejme tomu, jo, kašlu na to, daně neplatím, jo, podvádím a tak dále, jo, ale já ten most taky vlastně používám, jo, i když jakoby vlastně na něj nepřispívám v podobě těch daní, jo. To znamená, tady už mě vlastně z té spotřeby nemůžete vyloučit, jo, protože vy nevíte, že zrovna já neplatím daně, jo. Tady, když přijdu do kráma, budu jít chleba, tak jako to poznáte jednoduše, nemáš chleba, jdi si, jo, ne, chleba nedostane, jo, nemáš peníze, jo, jdi si, nedostaneš chleba, jo, můžete mě vyloučit ze spotřeby, ale tady ne, jo, tady prostě já ty daně neplatím, tak vy máte pochopitelně, pokud platíte ty daně, tak máte větší právo, že ho používat ten most. Já bych správně ten most používat neměl, že jo, protože daně neplatím, tak jsem na něj ani jakoby nepřispěl ani korunu, jo, ale vy mě z toho, z té spotřeby nevyloučíte, takže já ho klidně budu používat taky, jo. Takže vidíme, že vlastně soukromé statky jsou takzvaně zmenšitelné a vylučitelné. Veřejné statky jsou vlastně nezmenšitelné a nevylučitelné. Takže nezmenšitelné znamená, že když v podstatě někdo ten statek využívá, tak to nesnižuje tu možnost dalšímu člověku ho taky používat. A nevylučitelné znamená, že těžko prostě toho člověka dokážete vyloučit z té spotřeby. Tak, ono s tou nevylučitelností jakoby je spojen ještě jeden takový termín. Říká se tomu takzvaný černý pasažér. Ano, a právě ten černý pasažér vlastně znamená, že ten člověk vlastně dokáže, nebo může, jo, používat právě ten most i v případě, že za něj jakoby vlastně vůbec nezaplatil. Jo, to je právě to s těma daněma, jo, vy jste prostě poctivě platili daně, tak jste na ten most přispěli, jo.
které jsem platil z daní, třeba jo, ta jeho výstavba. Já jsem neplatil daně, jo, ale stejně ho můžu používat, to znamená, jsem takzvaný černý pasažér. Tak my, jakoby, aby toho teda nebylo moc, aby jsme to teda všechno neaplikovali tady na ten skvělý most, jo, skvěle nakreslený, všimli jsme si, že je 3D. Nic. Jo. Takže aby jsme to všechno nepasovali na ten most, tak si toho černého pasažera ukážeme spíš na jiném příkladu. Tak, černý pasažer, předpokládáme veřejné osvětlení. Jo, prostě to, co máte na ulicích. Tak, zase, dejme tomu, vy prostě poctivě platíte daně a z těch daní se postavily tyhle ty, jo, tyhle ty lampy, jo, toho veřejného osvětlení. Jo, takže vy když jdete v noci, jak říkáte, jo, krásný světlo všude, jo, a tak dále. Jo, a je to v pohodě. Jenže já ty daně prostě neplatím. Jo, ale já když se procházím jakoby po té ulici, tak taky jakoby mám užitek vlastně z těch světel. Jo, taky jakoby můžu vlastně jakoby využívat to světlo z nich. Protože vy mě nemůžete vyloučit té spotřeby, jo. To znamená, že v tomhle případě jsem takzvaný černý pasažér. Jo, to nás potřebuje vlastně něco, na co jsem jakoby vůbec nepřispěl. Jo, a právě využívám toho, že jsem černý pasažér, takže vlastně využívám toho, že mě právě nemůžete vyloučit z té spotřeby. Jo, vy mi prostě nemůžete říct, ne, po těma světlama ty chodit nebudeš, ty jsi neplatil daně, jo, to asi těžko. Jo, prostě já můžu po těma světlama chodit, i když jsem na ně nepřispěl. Jo, to je právě problém takzvaného černého pasažéra, jo, že člověk vlastně takový využívá něco, na co vlastně přispěli, na co přispěl úplně někdo jiný, jo, a on ne. Proto se mu říká černý pasažér, jo? Že vlastně on to jakoby taky využívá, ale neplatí za to. Jo? Jo, podobně jako když na černo v podstatě jedete třeba městku, jo? Tak se taky říká, jo, že jedete na černo. Takže tady je to podobně jako vlastně černý pasažér, že vlastně něco používá, ale neplatí za to. Jo? Tak. No, takže tady jsme se ukázali vlastně na to příkladu toho veřejného osvětlení. Jo? Tak. Teď se ale musíme jakoby zabývat takzvaným optimálním množstvím veřejného statku. Takže pojďme na to. Tak, optimální množství veřejného statku. Jak to uděláme? Uděláme to tak, že si to zase srovnáme. Ano, zase dáme jeden soukromý statek a ukážeme si, jak se tam určuje to optimální množství, potom vezmeme veřejný statek a ukážeme si, jak se tam určuje to optimální množství, jo? A ukážeme si ten rozdíl, takže pojďme na to. Takže teď vezmeme soukromý statek, jo? Připomínám, teď budeme řešit soukromý statek, řekněme třeba zase ten chleba, ano? Ano, budeme řešit ten chleba, jo? Tak. Tady teda budeme mít množství Q, to znamená množství toho chleba, a tady musím to trochu rovnit. Tady cenu P, jo? Tak, a tady vlastně o to, že my tady jakoby hlavně musíme určit tržní poptávku. Teď je ale otázka, jak se vlastně určuje tržní poptávka u soukromého statku. Ano, to znamená, my vlastně učíme, ukážeme si, jakým způsobem se určuje tržní poptávka u soukromého statku, pak jak se určuje tržní poptávka u veřejného statku. Jo, a potom na ten veřejný statek ještě navážeme nějaké to optimální množství. Jo, tady nás právě zajímá hlavně ta tržní poptávka, jak se to vlastně jakoby dělalo. No, my už jsme to jakoby dělali, když jsme vlastně řešili problematiku poptávky, ale vlastně pojďme si to udělat znova. Jo? Tak, předpokládáme, existují pouze dva lidé, já a vy. Tohle jsem já. A tohle to tady. Tak. A my jako dva jediní lidé poptáváme chleba. Nikdo jiného nepoptává, jenom my dva. Tak to znamená, že já mám nějakou poptávkovou křivku. To jsem já. A pak máte vy nějakou poptávkovou křivku. To jsou individuální poptávkové křivky, tohle je prostě moje, jednoho člověka, to je ta takzvaná individuální poptávka, a tahle je vaše. Jo, takže taky individuální poptávka, jenom vaše. Tak. A teď vlastně je o to, že my chceme teda zjistit, kolik se celkem poptává na tom trhu. Jak to vlastně uděláme? Uděláme to tak, že vlastně tady nastavíme cenu, třeba 10 korun za chleba. Při této ceně já jsem ochoten koupit dva kusy chleba.
vy při této ceně jste ochotni koupit 4 kusy chleba. Jo, třeba 4 bochníky, jo? Takže při této ceně já jsem ochoten koupit 2 bochníky chleba. Při této ceně vy jste ochotni koupit 4 bochníky chleba. Kolik se teda při této ceně celkově poptává na tom trhu? Když jenom já a vy tvoříme tu poptávku, tak já poptávám při této ceně 2 a vy 4, to znamená celkem kolik? 6. Tady při této ceně 6 bochníků chleba a máme první bod té tržní poptávky. Jo? No je to trochu křivý, jo? Jo, prostě jenom takhle to sečtem. Jo? Při této ceně já 2 bochníky chleba, vy 4 bochníky chleba, a při této ceně celkem 6 bochníků chleba se poptává na celém trhu. Jo, a to je právě způsobený tím, že vlastně na tom trhu jsem jenom já a vy, takže jenom my dva děláme tu tržní poptávku vlastně. Jo, my dva dohromady. Proto to takhle sčítáme. Jo, vidíte, to sčítáme. Jo? Tady mi potřebujeme ještě jeden bod. No tak při této ceně, řekněme 20, jsem já ochotnej koupit jeden bochní chleba a vy jste ochotný koupit pouze 3 bochníky už chleba, jo? Už ne 4, ale už jenom 3. Takže při této ceně 20 korun za jeden bochník, já jsem ochotný koupit jeden bochník, vy jste ochotný koupit 3 bochníky. Kolik teda se celkem zase poptává při této ceně na tom trhu? No já poptávám 1, no a vy 3, takže celkem 4, ne? Jo, takže 4. Máme teda ten bod. No a teď to stačí už jenom spojit. A máme takzvanou tržní poptávku. Tak, jo, takže jinak řečeno, když to řekneme tak, jak si to píše v těch učebnicích, tržní poptávka je vlastně horizontální součet individuálních poptávek. Jo, to horizontální znamená, že to sčítá tím jedním směrem. Jo, takhle, to je horizontální, jo. Takže horizontální součet těch individuálních poptávek. Jo, takže takhle jsme vlastně jako dostali tu tržní poptávku, kterou jsme vlastně tvořili jenom my dva. To má, jo, jednoduše prostě se sečetla ta moje poptávka s tou vaší. No a protože jedinými dva jsme vlastně jakoby poptávali ten chleba, tak ten součet vlastně tvoří tu tržní poptávku. Jo, protože nikdo jiný na tom trhu ten chleba nepoptává, jenom já a vy. No tak se sečte ta moje poptávka s tou vaší a dostáváme tržní poptávku. Jo? A je to tedy horizontální součet. Jo? Jak vidíte. Tak, takhle jsme dostali teda tržní poptávku po, jo, tadyhle, po soukromém statku. Jakhle vlastně dostaneme poptávku po veřejném statku? Jenom tady teda ještě, pro jistotu ještě jednou to řeknu, je to horizontální součet. Ano, horizontální součet, jo, to je důležitý, protože u toho veřejného statku už to nebude horizontální součet, jo. Tak, takže takhle se vlastně sčítá to množství toho chleba, jo, při této ceně, jako 2 bochníky, vy 4 bochníky, takže my dva vlastně tvoříme dohromady tu tržní poptávku, že jo, protože jsme tam jediný dva lidi, kteří tu ten chleba poptávají, takže těch 10 se vlastně, jo, poptává celkem na tom trhu 6 kusů. Já 2, vy 4. Jo, to samý tadyhle prostě 20, dostaneme druhý bod, spojíme a máme tržní poptávku. Jo? A je to tedy horizontální součet těch individuálních poptávek. Jo? Tak, co ten veřejný statek? Jo, tady budeme předpokládat třeba, řekněme, armádu. Ano, armáda České republiky. A budeme řešit, jakou velikost by ta armáda měla mít. To znamená, kolik by třeba měla mít vojáků, jo? Tak. Tadyhle teda kvé množství, ale teď to bude jakoby vlastně velikost té armády, jo? A tady bude zase rovný. Tak, tady bude P. Cena. Tak, a co vlastně půjde? Dejme tomu, že zase budeme uvažovat pouze mě a vás. Ano, nikdo jiný tam nebude. Tak, to je moje nějaká poptávka, to jsem já. Tohle je vaše, to jste vy. Tak, a teď je otázka, zase když chci jakoby tu tržní, nebo respektive to, kolik se jakoby poptává celkově té armády, tak zase asi bych měl nějak ty individuální poptávky sečíst. Ale otázka je, můžu to dělat zase takhle horizontálně, jak jsme to dělali předtím? Jo, zkusme si to jenom jako představit, jo? To si nekreslete, ale jenom si to zkusme představit. Při této ceně armády
já budu chtít, aby měla 1 milion vojáků. A vy budete chtít, aby měla 2 miliony vojáků. Znamená to teda, že při té ceně bude mít ty armáda 3 miliony vojáků? Jo, když se na tím jako zamyslí, tak on to zní jako hodně divně, ne? Jo, jako já chci, jo, oba dva vlastně bydlíme v jednom státě, a já chci, aby měla milion vojáků, a vy chcete, aby měla 2 miliony vojáků. Jo, tak je tak jako, já si trochu nesmysl, aby měla vlastně 3 miliony vojáků, ne? Teď my dva jakoby žijeme vlastně ve stejném státě, jo, takže ta armáda vlastně bude sloužit nám oběma zároveň, jo? Tak proč já bych měl mít jakoby svých milion vojáků a vy svých 2 miliony vojáků? Jo, to nedává smysl. To znamená, takhle to asi sčítat nebudeme. Jo, to znamená, nemůže to sčítat takhle horizontálně. A to je právě ten for, že my to budeme sčítat vertikálně. Ano. To znamená takhle nahoru. Takhle. Jo, to znamená, ten stát si řekne, hele, když bude armáda mít velikost 1 milion vojáků, přijdou za mnou a řeknou, hele, kolik by si za to zaplatil? A já řeknu, ale za milion, když ta armáda bude mít milion vojáků, já si to cením na 100 korun. Pak půjdu za váma a zeptaj se, ty, když bude mít armáda milion vojáků, kolik by si za to zaplatil? A vy řeknete, za milion, když bude mít milion vojáků, tak já, pro mě to má hodnotu 200 korun. A vy řeknou, OK, takže teď se nad tím ten stát zamyslí a řekne si, takže když bude 1 milion vojáků, ten první mi dá 100, ten druhý mi dá 200, to znamená celkem vyděláme 300. Jo, a máme vlastně, a má jakoby první bod, máme ten první bod jakoby té celkové poptávky. Jo, a potom, a my potřebujeme vždycky, ještě potřebujeme ještě druhý bod, řekne, hele, a co kdyby to mělo 2 miliony vojáků? Tak no, ale jako, to už je docela dost, jako jo, to, jo, tak to už jsem ochotnej, jenom 50, jo, a bude to už jako docela dost vojáků, jako proč tolik, ne? Že nás v České republice 10 milionů, jo, něco přes 10 milionů a my budeme mít 2 miliony vojáků, ne? Tak už jsem ochotnej zaplatit prostě no málo, jo? Pak půjdu za váma a zeptej se, hele, když bude mít armáda 2 miliony vojáků, kolik jste ochotný zaplatit? Vy řeknete, jako 150, řekněme. Jo? To znamená, a ten stát se zase řekne, hele, když to bude mít 2 miliony vojáků, tak ten první mi dá 50 korun a ten druhý je ochotný zaplatit 150 korun, to má celkem 200. Tak, už máme dva body, spojíme. Jakoby tržní poptávku, jo? Takže jako pochopitelně jakoby u armády mluvit jakoby o trhu, ale můžeme, jo? V klidu, proč ne? Jo, sice to může jako vypadat trochu divně, ale jo, není s tím problém. Jo, tohle je jakoby ta tržní poptávka, jo? Potom má poptávka jakoby na tom armádním trhu po té armádě, jo? Můžeme říct. Tak, a tady v podstatě je ale jedna důležitá věc. Ještě než se vrhneme na to optimální množství, jak si jakoby řekneme, kde to vlastně optimální množství je, tak vlastně je podstatou, jestli si všimnete, jak ten stát jakoby určil, kolik se celkem jakoby na tom vlastně jakoby vydělá. To znamená, on vlastně teď ví, že když se vlastně, když ta armáda bude mít 1 milion lidí, že vydělá 300 korun, protože já jim dám 100 a vy jste jim řekli, že jim dáte 200. To znamená, oni vás jakoby, jo, to znamená, po mně budou chtít 100 a po vás 200. Jo, takže celkem jakoby dostanou 300. Jo, ale otázkou je, když teda my dva tohle to víme, že to takhle vláda chce určit, nebo ten stát to takhle chce určit, tak když přijdou za mnou a řeknou, hele, když ta armáda bude mít 1 milion vojáků, kolik se ochotný zaplatit, tak jim pochopitelně řeknu, nic, jo, nulu, jo, proč bych jim zaplatil, jo, prostě řeknu jim prostě nulu, když to není pravda, jo, ale řeknu jim nulu. Pak půjdu za váma a vy zasadíte, že snaží už tuhle tu cenu, to znamená, kterou byste jim v budoucnu museli potom zaplatit, jo, když jim ji řeknete. No tak vy jim řeknete taky nulu. Jo? To znamená, že vlastně tyhle ty poptávky ve skutečnosti potom třeba po té armádě vlastně zjistit nejdou. To znamená, proto se jim říká takzvané pseudopoptávky, ano? Pseudopoptávky. Ano, pseudopoptávky. Jo, to znamená, že prostě ve skutečnosti prostě zjistit nejdou, jo? Prostě asi těžko si vlastně v realitě představíte, že by ten stát šel prostě a vyspovídal každého člověka, kolik chceš ochotně zaplatit za takovýhle množství armády, jo? Ty
kolik zase by si dal za takovýhle množství armády, jo, a tak dále, jo, to asi jakoby těžko by šlo udělat, jo. To znamená tyhle ty poptávky, vlastně jde jakoby o to, že i kdyby ten stát udělal, tak ty lidi prostě ty preference neprojeví, jo, protože oni vědí, že ten stát se snaží stanovit nějakou cenu, jo, a ty lidi za to nechtějí platit nic, jo. Tím pádem vlastně oni jakoby tyhle ty poptávky vlastně jakoby neprojeví, jo, prostě nevyjádří to, že za 1 milion je ten člověk ochotný zaplatit třeba 100 korun, jo, za 1 milion vojáků 100 korun, jo. Aby prostě ten stát tu cenu stanovit nemohl, jo, proto jsou to takzvané pseudo poptávky, jo, že vlastně jakoby je nikdo nedokáže zjistit, jo. Jo, a to je ten důvod, prostě to jakoby financuje, že ho zdaní, jo, stát vybere daně, no a z toho financuje tu armádu, jo. Tak. Ale to je teď jakoby, jo, v tuhle chvíli jedno, my jsme si teda ukázali, jo, hlavně si pamatujte, tohle jsou takzvané pseudopoptávky a tahle ta tržní poptávka, vlastně tu získáme vertikálním součtem, jo, bacha, ne horizontálním, ale vertikálním, takhle jsme to sčítali, jo, 100, 200, takže 300, takže tímhle směrem, jo, a to je vertikálně, jo, bacha na to. A jsou tady takzvané pseudopoptávky, kde lidé prostě nevyjádří, že jo, aby ten stát nemohl jim stanovit tu cenu. Tak a teď se pojďme podívat, kde je vlastně jakoby to optimální množství. Jo, zase, ale jsem to neměl všechno v jednom grafu, nakreslím tam jenom tuhle tu poptávku, jo, tu DT. Jo, zase Q, P, zase řešíme tu armádu. A tady je to DT, jo, tak vlastně, jo. Jak asi zjistíme jakoby nějaký optimální množství. No, vezmeme tu poptávku a hledáme ten bod, kde se to prostě střetne s nabídkou. Jinak řečeno, jestli si vzpomínáte, tak nabídka je vlastně jakoby tvořena vlastně těmi mezními náklady. Jo? Tak, takže nabídka S, respektive mezní náklady. Jo? A skutečně stejme tomu, že se prostě zjistí, jak jsme to tam měli, jo, že se prostě bude teda, ta armáda skutečně bude mít 1 milion vojáků a bude to za 300 korun, jo, celkem. Já zaplatím 100 i 200, jo. Kdyby jsme ty, takhle by to pochopně vypadalo, kdyby jsme ty poptávky nějakým způsobem projevili, jo, to znamená, už by to nebyly pseudo poptávky, jo, ale v realitě pochopitelně se tomu říká se tomu prostě pseudo poptávky, protože lidi to prostě neprojeví, jo, to znamená, tohle to v realitě těžko určíte, jo. Takže výsledkem v podstatě je, že teda jenom hledáme ten bod, že se ta poptávka vlastně střetne s těmi mezními náklady, respektive s nabídkou. Jo. A tam vlastně zjistíme, jakou velikost, vlastně, nebo kolik kusů třeba, jo, nebo toho množství má mít vlastně jakoby ten veřejný statek. My máme armádu, takže je to vlastně velikost armády, takže má počet vojáků a za kolik, za jakou cenu. Jo. Takže to je vlastně jakoby optimální množství toho veřejného statku.